No, ale teď je s hospodama po ptákách. To je bolestný. Nejen pro vás, co jste tam pořád, ale i pro nás, co tam chodíme jenom občas. Kdybychom to převedli na tohle téma bojenství, tehdy vlastně jsme měli okna, dneska máme jenom okýnka. No, okýnka, no. Ty jsou jenom na jídlo, viď? No a na jídlo, tak jo. No. Někdy ta káva může trošku zavonět. Káva malinko, že zavonět ti tam může. Promiň, ale to jako jsou jako není to dobrý. Některé metafory, které jsou k tomu daleko blíž. Mně napadá jedna, tu nechci říkat, protože by to znělo vulgárně, ale je tomu určitě blíž, že je ti jako dobře, ale přitom to není pravda, no. Tak to nevím, teď zase já? No, to jsem tušil, no. No, jakože si tak jako lidi udělají, že jim je hezky, jako, a přitom si to udělají sami úplně, že jako online. V chladné vaně? To jsou nějaký brněnský vynálezy, nebo co? No ne, tak seš sa. Hele, ty se můžeš z Brna bez testu? Bez trestu? Bez testu. Ne, já mám test. Já ne. Mám test, já jsem si nechal udělat test. Já vím. Ale na tvoje přání. Já vím, no ne na moje přání, na moje přežití, ne na moje přání. Tak zachránil jsem mu život. No, protože vy jste odolnější, tam máte lepší. Zachránil, jenom mě to tak trošku zašimralo. A co ti dělali v nose? Vždycky život je tady. Co? V nose ti dělali? No, ale dneska už se to dělá i jako i s hrdlán. Hrdlán, no. A není to hrtan? Hrtan. Hrtan, jo, prostě tam si jo. A potom jenom tak jemňouce vlastně tak jako na pokraji nosu. No to já ne, mě tam zajede střelím a ještě to nastavuje, hele. To se tak jeví, protože máš ten frňák trošku. No, já říkám, tak aspoň je k něčemu. Oni to dají na kraj nosu a ono to vypadá, že je to takhle. Ne, ona tam s tím zajede s celým a druhá ještě jí to tam připostrkává. Ty potřebuješ dvě na ně. No, a ona říká do nosu nebo do pusy. Já říkám, tak na co bych ten rypák měl, kdybychom to dělali. Jak... To bys koukal, mě kouká takovýhle kousek, jenom to tam celý zajede, než se dostanou jako k Moskovně, nebo co, já nevím. Jo, oni potřebují, oni říkají do první slzičky. Tomu. No. Strašně. Ale oni teďko, víš co je, že ti pošlou takový obrázek, jako že tleskají. Takový. Jo, tak, to dělá, jo. Takový gifík, jako. A pak jich máš třeba 30, takže ti úplně tečou slzy, jaký máš úspěch. Tam. Je to takový trýznivý. Strašný. A teď si to spočítáš a řekneš, dneska 30, včera 24, jde to nahoru. Něco lepšího. No, jako chceš to vymyslet sám? Nebo... Nebo mám pomáhat? Když to bude dobrý, no tak... Jako k čemu přirovnat ten online? Když to bude dobrý, tak já řeknu, že jsem tě inspiroval. Jo. No tak to nevím, tak je to náhražka v podstatě, hodně zaměřená na sebe, čili dost, jako sice ne úplně, ale jako není to tak daleko. To... Jako couvat ve vlastních stopách. To už je lepší, no. Ale to je dost racionální, jo. Ty stopy si udělal, pak po nich jdeš zpátky. Tohle je blízko chiméře, tohle je neurčito, tam je abstraktum, jako, kde je ten divák? No, možná tam je, možná tam ani není. Ale navrhuji nejlepší řešení, mně nepřijde tak hrozný, to jsou horší věty, co řeknou čerství nebo manželky druhej den. A sice? To nevím, já to neznám, ale čet jsem o tom a takový, jako by procitnuli ze špatného snu. Někdy řeknou tomu manželovi, že právě udělali chybu ten den předtím třeba. Jo, jsou o tom detektivky, pak se... Ano, jo, takhle, no, že to jde. Pak se i vražděj a takový, že jo. Třeba šlo jen o majetek někde a takový, takže to ty můžeš být spokojený. To jsem. Seš, vej. To jsem. A našel bys nějakou chybu na svý paní takhle? Takhle zdál, to bych musel blíž. Nemyslel jsem takový nějaký malý nedostateček, nic většího si neumím představit, ale taková. No tak třeba tak je rychlá. Rychlá? No. To mě je sympatický, když je rychlá. Je rychlá jako ve smyslu, jako, že vlastně
ještě se nedopoví a už se to dělá. No. No já mám rád tyhle akční lidi. Jo, rychlý, ten, jako. No jo. Ty jsi takový rozvláčnější. Myslíš? Já se ptám. Není to kritika. Ne, není, ne. To je dotaz, Tak ano, to jsem. To je úplně nestranný dotaz. Ne, no tak nevím, jestli někdy jsem rychlejší, někdy pomalejší, no to je zase, že by byl opak tak té rychlosti. No jiný nevidím, no jedno ucho má větší než druhý. A ty jsi symetrický celý? Já jsem byl výborný na plavání, člověče, jak mám ten nos, takhle mě to bralo pořád doprava, tak jsem... No, tak symetricky ty budeš mluvit nikdo. O tom, co ti dělá nos při plavání, mně to budeš říkat? Já ho mám jako kýl naopak, že pluju. Ano, krásně. Jako křižník, hele. Ho zanořím a jedu trasu, jak potřebuju. No, ano, aby já bohužel mě to takhle... A ty jsi ho měl na stranu od narození, nebo jsi? Ne, já jsem dostal několikrát do huby a tak jsem takhle to mám. Já taky, ale mě to spíš pomohlo, já ho měl ještě horší. Mě ho malinko přirovnali těma úrazama, ale nebyl nějaký zásadní změna, ne, to takhle vyrostlo samo, víš. Ale až později, až asi kolem 18-19. Ty jsi to měl od jak živa. Ty jsi vypadal dobře vždycky. Já vypadal normálně, no. Jo. Pak se to zvrtlo, no. Já říkám, Arnoš Goldflam, náš společný kolega, já říkám, ten vypadá od těch 18 let pořád stejně, ale není to žádná výhoda. No a tak, Bolku, ty jsi dotočil teď několik filmů, viď? No, ale hlavně s tím. Tak byl to ten pes Gump. Pes Gump, no. To bylo dobrý s tím psem, ale to víš, pes. A co? No nejenom, že vlastně on mě takhle... Možná proto jsi mluvil o tom spřežení. Jsem toho plný, protože takový pes není nejlepším partnerem. Ne. Proč? No on jako on tak úplně nerozumí tomu režisérovi, jo. Jo, takhle myslíš, z hlediska těch pokynů. A on taky byl vystrašený, protože on je z útulku, ten Gump. Jo. A on byl pořád takový prostě opatrný, vystrašený, takže vlastně... To bylo trošku... Všechny ty scény, jak jsme největší kamarádi, tak se mě opravdu šlo o nos a o uši, protože někdy se takhle naštval. Teda. Jo. A jenom na tebe nebo i na druhý? No tak na všechny víceméně, kromě svého panička, který zároveň autor scénáře vlastně a ty knížky, to miluje, tak jako jediný, jinak jako je opatrný k lidem a jsem tam takhle no, tak když je sůtulku, vystartuje. Tak je zraněnej, no, jako já. No. Ty nejsi přece z útulku. No ale jsem zraněnej taky. Já jsem těžký dětství. Aby tě neposlali do útulku. Že ti tam bude líp. Tam je teď karanténa, tam nikoho neberou. Ale my jsme zkusili udělat ještě takový jiný typ toho onlineu v květnu, když jsme máme pravidelně v květnu takový benefiční koncerty v divadle v Celetný. Takový malý komorní a to byla vlastně ta první vlna toho covidu tenkrát. Tak jsme se spojili s Brains a oni vymysleli, to, jako ten datový tok se vedl oběma směry. Aha. Jo. Takže my jsme vlastně v těch sedačkách tam před náma viděli ty lidi, kteří se na nás tu chvíli dívají. Jo. A oni jako tančili, oni se uvolnili, oni byli fajn. A nám to strašně pomohlo v tom hraní. Jo. To chápu. To samozřejmě jako... Takže to nebyly jenom ty... Pak je ta druhá alternativa, co mají fotbalisti, že tam mají fotky těch diváků na těch židlích. To je taková smutná, protože to vypadá, že jsou to nějaký bejvalí fanoušci, co už nejsou. Jak mají ty fotky takových, co jsou na fotbale. Ale tohle mě někdo taky říkal, že byl na koncertě, kde měli obrazovky s těma divákama. No, tak, ale stejně, když si zase představíte, že on je doma a dělá takhle jako... Je to ale zase tak... má to výhodu, protože člověk někdy, když je na koncertě a jsou tam další lidi, tak je třeba trošku takovej, se někdy stydí odvázet trošku. A tam je ve svém domácím prostředí, kde ho nikdo nevidí, kromě třeba jeho rodiny a před těma většinou se nemůže nějak stropnit, tak to může mít výhody, pardon, že začne tančit dřív třeba, ale doma. No. Oni tam měli otevřený víno, chlastali u toho, bavili se. Jako uvolnili se, bavili tak se. Jo, to stačí. Rozlepím to za pečetění. Jo.
Dokonce, takhle já samozřejmě z CDčka neposlouchám, já si streamuju ze svých knihoven, ale tohle si tam, když tak můžu přidat, ostatně nebo si vás tam rovnou najdu. Ale mám to rád jako vzpomínku nebo jako připomínku, nějak je to zatavený. Je to důkladný. Nějakým no, starým plastem. Nechty, tak nevím, jak to. Co? Že mám ostříhaný nechty, nemáš lepší. No já už to mám hotový. Tak v tom byste taky zajímavá kapela, že jo? Že nejste tak jenom muzikanti, ale máte i tuhle tu výtvarnou stránku a jste sochař, že jo? Studoval jsem to. No, píšete. Ale přes Doxu. Jo, to je... Tam právě bude ten stream. A někde jako v jiné místnosti. No? Tohle je z té výstavy, my jsme měli, protože jak jste promiňte, už naznačil. To není bordel, to je výtvarný artefakt. Jo. No já jsem myslel, že po koncertě. Ne, proto ti to říkám. To mě hned napadlo. To je socha. To je socha. To je socha. No, no tak ale vy říkáte, že vás udělali na 3D tiskárně. Pro tebe mám bolku zajímavou zprávu na 3D tiskárně začali... Tohle není moje socha. Ne? Ne, to ne. Tak proč to tam je? Já nevím. Ale je to taky z Doxu, tam budem hrát. Je to z Doxu. Je to z Doxu. A v Doxu budete mít teďko ten online koncert. Tam je ten sál Dox Plus a tam jsme se domluvili, že to tam... A promiňte, tohle je vaše? Jo, to je moje, ano. Tamhle to je vzadu, je obraz... Viru, ten se vztahuje k nanoalbum, to je takový naše koncepční album z roku 2004. A tohle je socha, která je zase uvozuje album Biorytmy. To jsou jakoby nově udělané objekty a obrazy, které byly přímo jako dělané pro tu výstavu 30 letou, nebo respektive k našemu 30-letému výročí v tom Doxu. A my jsme nechtěli tu výstavu dělat takovým tím způsobem, jakože lidi budou procházet těmi archiváliemi, takže jo. Jsme chtěli, aby to bylo, když je to v centru současného umění, tak ať tam jsou teda současné věci. A ty ale vlastně vždycky parafrázovali to daný období, v kterém jsme se v tu chvíli obdobili. A mně se to líbí, že máte to nanoalbum a nanobook, že jo, knížku. To byla základ pro to nanoalbum pak taky, ne? Ale tam, že tam je to napojení na ty moderní technologie, na tu vědu, to mě sympatický, kapely to tak moc si ani nemůžou dovolit často. Jako finančně nebo? Ne, jako uvažovat o tom, protože na to je potřeba nějaká vědomost taky trošku a umět to vyjádřit, je to takový trošku komplikovaný, ne? No s tím nanoalbem jsme si chtěli vyzkoušet tu disciplínu koncepčního alba, protože prostě to už není jako příliš moderní, že jo, teď se doba ano. Je rychlá, ano. Všechno jde, písnička jedna, šup, líbí se mi, nelíbí, jdu pryč. A nám se líbila ta představa, že se zamyslíme nad nějakým příběhem, který prostě rozepíšeme společnými silami a pokusíme se ho vyprávět těma písněma. Samozřejmě, že to nejde úplně stoprocentně, takže jsme si pomáhali takzvanýma halovýma vodítkama, protože tam figuruje taková postavička pejska elektronického, toho jsme pojmenovali podle vesmírné Odysseje, HAL 9000. A ten tak trošku spolu vypráví s náma ten příběh. No. Jakože by to byly abonenti, že by se... No abonenti, anebo rukojmí, klasický metody. Vám kluka vrátím, až zaplatíte vstupný, no. Tak potřebujeme pak nějakého typaře. Na dobrý domácnosti. Jo. Dobře zabezpečený, dobrý. Ale, jo, tak typaře, co tomu rozumí, třeba jako s Páčilovou. To ne teda, to bychom nevybrali nic. Klasicky jsou dobrý řemeslníci, když tam něco opravujou, to občí, oni to poznají podle vybavení. Jo. A že by nám řekli, samozřejmě oni chtějí procenta, oni chtějí provizi, že jo. No. Něco taky by měli vědět, co oni, tak asi ta rodina by si tak přála. Že? Jako žánrově. Žánrově, aby si nepřišel s muzikálem. Já vím, ale že bychom, tak prostě budou mít lakomce Tata Boys s tím, že je to moderní varianta, jak dostanou muziku i divadlo dohromady. Já bych to uvedl na začátku, řekl bych, to bude paráda, kde máte prachy a mezi tím bych to vybrabčil a pak bychom se nějak šábli. Už mohli být mezinárodní projekt, právě oni už vlastně nejsou. Život hmyzu z Beatles, víš. A vy byste tam mohli na závěr jim dát nějaký artefakt jako vzpomínku, že to viděli,
že to představení bylo u nich v bytě. Dokonce oni pak to můžou dát na sociální sítě, byli u nás polívka z Tata Boys, bylo to nádherný, takhle vypadá pokoj po tom, co odešli. Máte se na co těšit. Safe je prázdnej. A pak se dá udělat druhá finta, že bychom se převlíkli za policajty a šli vyšetřovat, co to tam ten polívka s těma Tata Boys vyváděli. A to bychom zároveň online přenášeli jako prču, že oni si myslí, že jsou to policajti. To dneska taky... Jo, takhle, reality, taková reality. No takový, všechno už je vzhůru nohama. Můžeš dělat, co tě napadne. No tak ráno, jenom přijdeš ráno v úterý a v neděli večer odcházíš bohat. No, odcházíš bohat, tam jde o to, aby jako se nestalo, že oni tě vyřadí ze hry. No, tak jako co jiného dělat? A tady nám na konci taky zaspíváte. Rádi. Já vám ještě něco ukážu tady, jo. Tady vám doleju. Hlavně Bolkovi, ten furt s těma střeženíma a s Orlem a Orline. Hele, Bolku, hele. Co pak? Nic, dobrý, já... Mám jen poukázka na prachy, čověč. Já jsem to chtěl jenom šrotuje. No, ale víš, jak jsme ekologický pořád? To se ještě nevystupoval v tak ekologický pořád. Něco tam vyjelo. A konec, no ono mu to trvá. Tak Volku, to je pro tebe. Děkuju. Dej to paní, jsou to prachy. Tak. No, to chci to, když děkuju, tak, no. Si to schováš na horší časy, viď. Dámy, páno. A to se komunikovalo jako první nějaký video, který bylo na tom kanále, na tom TikTokovém kanále. Protože, pozor, ten TikTok, no, a TikTok je čínský. No to je taky právě špatně, že jsme vůbec tam chodili na ten TikTok. No ne, vy můžete chodit kam chcete. Já třeba na Číňany moc nechodím, ale mám pocit, že oni by šli spíš za mnou. A na druhou stranu TikTok je fenomén. Jo, tak je zakázaný vlastně, nebo takhle, u nás zakázaný není, v Americe ho chtěli zakázat, furt tam je, že jo, tak jsme to komunikovali i tam, protože tam to používá denně nějakých, nebo tady to používá denně nějakých 700 tisíc lidí, každý den. Kdybychom taky říct, co vy děláte normálně, když neděláte kampaň? No, tak já natáčím svůj život na sociální sítě a lidi to nějak konzumují, ten můj obsah, snažím se věnovat lifestylu, snažím se hodně ukazovat lidem cvičení. Já jsem viděl, vy hrajete sebe třeba, že tam tak máte takový hraný, jo, jak si... Tak. No, to na YouTube, no, tam mám propracovanější videa a to jsou různý skeče, což jsou krátká, vtipná, doufám, že vtipná máme videa. Tady asi ukázku, tady je. Máme třeba... No. Asi čeká. No, už čeká. Ježíš, mami, kde jsi tak dlouho? No, no tak výjimečně jednou ty čekáš na mě, no. Aničko, proč nemáš tam to zetko vzadu? Mami, vždyť už 2 roky řídím. Máš volno zleva? Jo, vždyť jsem si... No, tady hrajete bez sebe i maminku, že? Tady hraju i maminku, ano. Máš blinker? Zadní blinker. Nic nejede. Můžeš jet. Já vidím, mami. To je asi poslední takové vtipnější video na mém kanále. No, ale tak já jsem chtěl, aby to lidi viděli, co vlastně vám děláte, nebo čím jste si získala tu přízeň publika, že jo? Asi právě tady těmahle videama. Těma jsem začala před 5 lety, tak na tom se to, na tom vyrostly se mnou ti lidi a na tom jsem získala asi ten největší počet těch mých odběratelů, ale já tak nějak dělám všechno, nezaměřuju se čistě na jednu věc, takže... No a jenom, abychom se vrátili k tamto. Tak... O Bolkovi ani nemluvím teda. Ne, tak tohle je velmi citlivé téma a já nechci, aby celkově v těch videích a s tím, jak jsme to pojali, aby to brala veřejnost nějak extra špatně, protože ta vakcína je pro mě teď jako důležitá a pro všechny by měla být, takže nechci, aby to mělo negativní jako obraz. No tak my s Bolkem z hlediska věku, my nejsme rizikoví, tak je to dobrý. Protože na mladých se to vůbec neprojevuje, my jsme spíš asymptomatický, že jo? No. Že to můžeme mít a šíříme to, ale tak to hlídáme právě těma testama. Mm-hmm. A jako mladí lidi, no a u vás to samý, ne? U mě to samý, já jsem jako... A Tata Boys taky, no tak mladí kluci, že jo? Že jsem ještě taky neměl. No ale ještě mě řekněte, teď jsem koukal,
Třeba ten TikTok, to byste měla vysvětlit, TikTok je trošku zvláštní sociální síť, že jo, tam to je chvíli jenom. To je takový bizar, no, tam, nebo je tam všechno, tam můžete najít od videí, kde my jsme ve Strakovce, po různá videa od pilotů třeba, od lidí, co sekají zahradu a je tam fakt úplně všechno a je to lehce stravitelný, no. Nikde jsem četla, že člověk pojme 2000, nebo když jste na tom jako trošku scrollujete, tak 2000 uživatelů vám projede prostě takhle před očima. Vy jste řekla, když se na tom stravujete? Ne, když na tom strávíte pár hodin a no. Ta mladá generace na tom tráví asi nejvíc času ze všech sociálních sítí. Měli bychom říct, že byste dostala několik cen, můžete říct jakých? Jo, dostala jsem ceny Czech Social Awards za... Award? Jo, jste to řekla. To. Awards. Vy jste to nezaprasila tím českým award, no? Tak award. Ne, dostala jsem, tuším, 5 cen za, no. Za inspiraci, za vlogerku roku a tak. No, no. Já vím, byste pak hvězda. No, já, ne, já se tak nechci brát, protože... To se tak berte. No, ale to je potom, člověk spichne a... A ne, nespichneš, není blbe, jak nespichne. No, tak někdy člověk i zblbne, že jo. Se bojíte sama sebe? Občas jo. No, tak je to dobrý, ale ne moc. Abyste zůstala sama sebou. No právě, takže člověk... No a řekněte mě, to mě zajímá, my jsme o tom tady mluvili s Volkem před pořadem, teďko ten sexting, jak jede? Mm-hmm. Já jsem na tohle dělala takový menší... minifilm, dal by se říct, z podporou Linky bezpečí, se kterou spolupracuji už dlouho a to je... Ne, počkejte, vy chcete vysvětlovat, no tak to no, děkuju. To je častý problém v naší generaci a zjistila jsem, že... U nás to malinko opadá. No právě, že jako spoustu rodičů ani neví, že se tahle věc děje dětem. A můžete popsat trošku, co se dětem děje? No tak děje se jim to, že jsou přítomní na všech sociálních sítích, začnou si anonymně s někým psát, začne to nevinně tím, že komunikují mezi sebou, říkají si, jaký měli den, potom se ten vztah mezi nimi prohloubí a vy vlastně vůbec nevíte, s kým se vaše dítě píše a to dítě to vlastně potom třeba taky samo neví. A ale ten, tam sexting. To no znamená? A ten člověk je potom třeba začne vydírat tím, že pokud mi nepošleš tady takovouhle fotku, tak zajdu do tvojí školy a budu všem říkat. A chtěl jsem se zeptat, to právě jsme diskutovali s Bolkem, a je taky nějaký dospělý sexting? Jo, tak asi jo, ale... No, víte, náhodou. Ne, my jsme jenom se tak tam tím zaobírali. No tak určitě, jako tak to je, sexting je obecný název, to jako kdo... Sexting. To znamená textování jaksi se sexuálním zaměřením. Tak. To my děláme texting zatím jenom. No, tak tam zůstaňte u toho. SMSky jako. To je dobře, jenom tak. My můžeme dělat nějakou tu klasiku, ahoj Jaruno a otazník. To je dobře, ten sexton to je. Což většinou nebezpečí. Přijde, že nebylo doručeno, ale to nevadí, no. Je to tak nezajímavé, tak. Taky ale... mi občas kamarádi. Cože? Ignorujou mě kamarádi, neodepisujou, jenom doručeno se mi tam zobrazí. A... Jo, To je jedno, tak musíte se trošku tak...